Takže ten bude sen, no? Bude sen. Já nevidím tam nahoru, tak... To bude, to můžeme dát... Bude jedna strana nebo obou strana? Já nevím, to je. To bych asi nechal. Teď je to uprostřed? Asi jedna strana. A ti to by povrstou do spáře. Takže jako menší jsem to udělal, tam nejde. Co říkáš, že to bude menší? No to je 80 česká. No, nechám, jo, pěkně. No možná 85 je vnitřek, ne? Jo, no jasně, no, tam čistá plocha, čina je 80. No jasně, tak. Já jsem počítal 80. No jasně, to víc. No, to nevadí. No, to nevadí, to je dobrý, úplně tak. No. Takže to bude takové. Vidíme, můžeme zamostat na hlavu. Už přímo nastavit. No, teď to malinko dozadu. Necháme, tady zároveň tady to lidi tady s tím, tak tady dáme to, no. Na tohoto čáru, jo? Tak, na tuhle tu přijde ta fotka s tebou, Šáry. A nebuďte sami. No, co je pryč, myslím, že má dobře. Takže dáme tam nějakou mezeru? Určitě. Třeba takhle? Ne. Na sebe. Třeba tak. Počkej, Tomáš, křivě. Posuneme to trošku sem. Ne, tam to vypadlo teďka. Dobrý. To je dobrý, super, ne? Ale jo. Jo. Tak, teďka přijde ta s tou, ty koronavky. Jo, jo. Pokud je sem, teda dáme to tak. Tak, prosím. Taková mezera tady, jo? Já tady vpátku, to bude vstup. Jo, aha. Jo, tak koukáte na to, jak se nám vidíte. Jo. Dobrý? Dobrý. Oba dva, jo? Oba. Takhle jdu, až se to dobře. Dokonce i soudil, tyto je. Jo, taky říkám právě. No. A ta dobře vysí, ta není skoro celá. A tam je to taky ne, tady ty tři nejsou. No, oni jsou menší víc taky, jo, jsou kratší. Jo, no to bude možná tím, no. Nebo kratší nejsou, ale jsou... Ne, kratší. Uši. Ne, ty jsou stejný. To jo, ale že jsou asi uši než ty všechny ostatní. Tady tam, no, jak jste se do toho dostali, tak už... To tohle, sem přijde něco jiného, je? Kterou přijde? Ale teďka bude, to si jenom máme, teďka bude o... Jak jsem tam já, nebo fotka. No a teď si musíme říct, teď si musíme říct, jestli teda pojedeme takhle, no. Pojedeme asi... Prohlídky, jo. Jo. Jestli to uděláme teda takhle, a co teda s tím, jeden dávat? Já bych se plavil jednu, jo, ať oni zrcece tady vidí oni. No, tak jo. No. OK. A koupím ta čistá. Hele, prosím, jenom to máš podle. To je ten čistá. To je ten dobrý, to je ten s tím železem. Tohle myslíš, jo? No. Tak, a sem dáme, co myslím? Na tohle stůl, ne? Já jsem tuhle, co má to co dívat. Teďka je tady za to. Takže... To je tak, kdo jsi byl, ne? Kde bude? Jo, mami. Bude pokračovat tady hned, tady, takhle? Asi jo, ono jich je hodně, veďte se, takže já bych možná pokračoval. A tohoto bych necháme prázdno, když tak sem třeba dáme nějaké doplnění, ne? Tak říkám, tamhle? Sem, viď? Asi jo. Dáváš, já tam nevidím. Ještě málo? Dobrý? Ola, ještě ne, ještě to drž. Dobrý? Jo, to vypadá, asi, že ano. Asi jo. Jo. Akorát je zase křivé. No to. Ale jak je souměrně, ne? Já musím zase věc. Hlavně, aby byly do sebou, dobře. No jasně, no. Aha, to je tam. Ono je taky uší, tohleto. Jo, však to říkal právě, že tady ty dvě jsou ještě uší. Dobře. Dobře. A proto jsou asi rovně. Ale to nevím. Oh, tak. Ruší to. Nevím, jestli to bude vadit, že ta... Jo, ono je vlastně uší, no to bude asi trošku rovně. Tak tam bude vidět bílý proužek, no. Tak teď je to souměrný. Je to souměrný, dobrý. No, možná, že to nebude vadit. Ne? Tady máme taky okraje, že jo, na tý první, protože jsem to nedomyslel. No. A ne. Asi je. No, teď je to necháme takhle, vidně. Dál tam máš. Takže takhle pojedeme, no.
Malá nedokonalost potvrzuje lidskou kreativitu. Vstávání, viď? Teďka je vstávání, ano, správně. Tady? Počkej, bude to zleva doprava, jo? Takže... Takhle jdeme. Jdeme takhle, tam. Kusek doprava, Šáry, běž. Aha. Takhle? Nebo? Tam jsou zrovna šrouby, takže takhle. Jo, uvnitř s tím se dá hejbat, jo, s těma šroubkama. Co tam jsou? Malinko se povoluje, když tak. Ujet s nima, ujet s nima. Ujet s nima. Takhle to stačí, ale ne? Je to vycentrovaný? Je to prostě? Jo, to dobrý. Jo, je. Tak, teďka máme asistenti. To bude odsaď? Tak, já bych tady asi nechal teda tady volno. No. A tady dáme, a tady si jeden kolik se dáme. Jestli se dáme tři, jeden pár bych dál pryč. Ten levej asi úplně. Já myslím tady ten já jako... Já se dívám, to jsou všichni těžký, tyhle. To nevadí. Tak já jeden odnesu, jo? To jedno. Tak počkej, tak to ne, tady tam mám... Ne, zpustit. Já to odnesu, okay. To já si to taky šoupnu, to já odnesu. Tady pokračujeme. A asi tady posuneme od sebe, ne? To bude tak blízko. Ale asi bude muset, veď? To nebude, ne? Musí odsunout, no. Tam dáme teda tři. Ještě kousek budete muset mám. No, můžeme zajet sem, zpátky. Drží? Jo, může to tak může jo, tak posuneme ještě. Už. Tam udržím. Nějaký, no asi jo, musíme jenom sedí. Sem? Ke mně, jo. Bacha, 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 bacha. Počkej. Dobrý asi, no, hele. Počkej, para. Dobrý. Takový. A tady to teda asi taky to problém, ne? No, to taky. A zvoje jsou těžký. Já to nemám to. Tady. Tady. Bude to takhle? Asi jo. Nebo mám to takhle? No, budem dělat to asi takhle. Jo. Šáli, tam budem pravý roh, tam je něco bílýho. Jo, no. No, to bude asi odřený. A to je odřený? Fixku. No, tak mám takové fixu a to... Jo, černý fixu. To já, tak teď tady, jo, asistenti jasně máme. Pak jsou tam děti, vodička, to je to ta... Tady. Tady. Asi tohle, ne? Tohle. Ne, toto. Jo. Dobrý, jo. To vypadá opticky nakřivo. Jo. No, a to dělá ten stín, ty jo. To dělá ten stín. To je jenom opticky, chlap, jak říkáš. Není tady na té levé straně, je to tak 10 cm od desky nosný a vpravo je to na ní přímo přicvaknutý. Oni jsou některý, jsou skřivení. Jo, takže počkej. Ty víš co, jo, Šáry, teďka. Já čekaj, já to koukám. Jo, dobře.